Ok, čau, vítám se to lidé, dneska tady máme další video z Minecraftu a máme tady další Minecraft mapu. A je to Minecraft mapa útěk z vězení. Doufám, že to bude dobrý a můžete dát like, my jdeme na to. Tak, máme tady, jo, první bychom měli přečíst pravidla, asi jo, takže tady máme pravidla. Máme adventure mod, jo. Keep inventory, jasně, ale zdej. Jo, já nebudu to nečít, super, žádný typ. Ok, chápu, všechno chápu a můžeme jít na to, nebudu se už nic číst. Útěk z vězení, Mac MCM Tuber, ok. Proč je tady tahle díra, je tady česta, ok, takže si tu čestu vemu, mám tady lopatu, nezlomnost. Ta lopata určitě bude na tohle, jo. Jasně, a teď se tam musím nějak dostat. A já vím jak, takhle, dobrý. A tady je tlačítko, který něco dělá. A udělá... Jo. O, lidi, to je dobrý. Room A, tady má... Tady je policie, ale můžu mu to vzít. Doufám, že mě to... Jo, můžu teď zastřelit, jasně, můžu zastřelit. A teď ho zastřelím. Aha, tak asi ne. Policie. Mám jít prej zpátky do vězení. A asi ne. Dobře. Co je tady to za tlačítko? Oh yes. A tady? Máme krumpáč softbreaker, který nevím... Co ničí? Tohle? Ne. Tak co ničí? Co by mohl ničit? A řekl bych, že ani vy... Já ho vidím, lidi. Tady to je. Jo. Super. Mluvit, ok. Ten mi asi nic neřekne, a co máš tady? Yes. Páku, mám páku, ale... Ještě mám nějaký room A skýs. A to je Ačko je kde. A to asi nepatří sem. No tak to asi můžu jít. A jo. Ne, tohle tady patří. Myslel, že ta páčka, na co je teda ta pá? Jo, tady je vězení C. Hej. Na co to můžu použít? Černovec. To je... Vím, co to je za blok, ale nevím, jak se překládá, nevím, co to je za název Černovic, ale kam vede tohle? Ne, to je obsidian, že to... tak já jsem se myšel úplně zbytečně, ale možná vím, proč mám ten luk a šíp. Možná se to už viděli, já jsem to taky viděl. Řekl bych, že díky tomu se mi možná otevře i ten vchod, ale nejsem si jistý. Takže tam rychle jdu. Tak. Vidíte tohle lidi? Do toho musím se určitě trefit. Něco se stane. Trefil jsem do toho a... Teď tím se nic nestalo lidi, tak se jdu podívat tam dozadu teda. Sakra lidi, já se omlouvám. Tak. Musím podívat tam dozadu. Jestli tady teda se něco otevřelo. Počka, můžu to zničit? Gary! Můžu, škoda. Nebude někdy štěrk, nebo někdy prostě něco takového, můžu to dát na tohle, nebo na tohle, ne, nemůžu, co, ok, tak já bych to udělal takhle, abych byl fakt rychlej. Ne. Tak já jsem úplně slepej, lidi, já jsem úplně mentální, to je tady hned vedle v čestě. Tak já jsem, jak moc blbej, já jsem strašně hloupej, lidi. Ok, konečně jsem tu. Dželce, to je ono. Ne, tam zase nemůžu dát, co to je. Dobrý den, pane police. Ok, mám jít nahoru, nechci. Rumbe, to je tady, ale já to mám... No, asi ne, no. Tak jdu tam. Jo, takže tady zase budu muset něco dělat, jo, ale... Já vím, tohle není místnost a to mě zavede úplně kam pryč. Já to znám.
tady něco mezi tím musím, už udělám tohle. Zkusíme si dát nápovědu. Jo, máme hledat v nějakým, jak se řekne, tělocvičné nebo nějak tak. Semky se zatím nedostanu, že jo. Takže jdeme asi nahoru, no, protože tady mě to nepustí. Musíme najít tu tělocvičnu. Co to je? Tf, proč jsou tady to železní dveří? Dobře, tak tamhle vidím čestu. Jo, super, je tady čestá. Je tam kód a páka. Na smaragdový blok, super. A co je tady napsaný? Nahoru, dolů, nahoru, nahoru, ne. Dolů, nahoru, dolů, dolů. To je možná kód, tady možná bylo nějaký dveře, že jo? To dává smysl. A tady je hodně na... Jo, já jsem to pochopil, už to chápu. Koukejte se, jo. Mám tady 4 páčky. Položím je tady všechny. A dolů, nahoru, dolů, dolů. Bum! Yes! Jo, tady je ta tělocvična teda. Dobře, tak abych se šel ještě podívat radši semky. Teď zase pan policajt, co mi řekne tentokrát. Okej, nic mi neřekne, ale tohle nejde otevřít, ani takhle, nejde. Takže tady nic není, a co je tady? Rychlá sprcha, no, takže tady bude něco skrytýho, jasně. A teď koukejte, já jsem to říkal. A tohle můžu dát na diamantový blok. Řekl bych, že tahle mapa bude trochu na díl. Hodně na díl teda. A no nic, tak jdem tady semky. Tady nic není, okej. Tady hned máme na hřiště nějaká cesta. Ale já bych to... Teď to tady budu muset prohledávat, si děláte srandu. Lidi, tady jsem něco našel, ale koukejte, jo. Ono se něco otevře vždycky, koukejte. Ale nevím, co to je. Ale mám tady tohle, takže to mě zavede kam? Sem. Jo, to je rychlá cesta, jasně, chápu, ale... Ale co je tady? Tady nic není, ale něco tam nevidím. Co když do toho zase trefím, stane se něco? Nestane, ne? No, nestane, jak jsem hádal, no, ale... Lidi, když jsme byli tam dole, tudy, tak teď mě něco napadlo, kudy, počkej, ještě jsme nebyli na hřiště, ale tam se mi teď nechce. Musíme jít fakt rychle, můžeme se dostat tu, nemůžeme, škoda, fakt to musíme rychle, protože. Tudy, jasně. Potom tudy, jo, chápu. A tudy, okej, dobře. Takže jdu dolů a co tady máme? To bych vám chtěl ukázat. Když půjdeme zase zpátky. Teda. Zpátky, kam jsem chtěl jít vůbec. Chtěl jsem jít semky. A čemu mám zaprý tohle, to co mě zajímá. Na diamant blok a tady tohle... Já jsem to položil omylem, já jsem si neuvědomil, že tady jsou diamantové bloky a teď se koukejte. Počkat. Otevře se nám to? Tohle bude takhle. Tady nám chybí redstone, protože... Tam se třeba takhle, jo, takhle to jde, jde to, potom to jde tudy. Ale tady se i tak nic nestalo, ale můžeme jít sem, nemůžem, co? Ale nebyl jsem, jo, tam asi nemusím. Dobře, udělal jsem to správně, ale furt nevím, co dál.
No nic lidi, já si myslím, že pro dnešek by to stačilo. Můžeme si dát tady druhý díl pokračování tohodle, protože to bude asi nadlouho ještě. Ale jestli se vám video líbilo, můžete zanechat like, byl bych za to fakt hodně rád. Takže jestli se vám to video líbilo, zanechte like. Mějte se hezky a čau.